Ano, panové, podívejte se na mě. Co myslíte? Byl bych dobrý rodič? Jo? Ne, nevím. Dneska to zjistím. Máme tady další fakt debilní mobilní hru. Uvidíme, jak moc debilní je. Dobře, tohle jsem já. OK? Toho jsem schopný se vžít, jo? Po 100 letech není nic zase tak divný. Tohle je tvoje dítě. Fajn, Ježíši Kriste, co s tím mám dělat? Fajn, tady je jeho vývoj mozku, tady jsou jeho životy, tady je váha. To bude asi, A máme 0 let, dobře. První rozhodnutí. Kde bychom měli nechat tohle dítě spát? V krabici nebo v jeslích? Říká se tomu takhle. Já si myslím, že děti jsou něco trošku jako kočky, ne? A kočky milují krabice, kámo, já si myslím, že bychom měli definitivně. Jo, jis. Nice, nice. Počkej, cože? Minus 20? To je dobrý, ne? Minus je dobrý. OK, pojďme sem dát nový tapety. Můžeme tam dát psy, kočky, anebo klauny, který voláme do Štíbury. Oh boj, bože. Dobře, já si nemůžu pomoct, kámo, ale prostě já musím, pardon. Tady je vlastně hrozný klauny. Hele, ještě se usmíváte v pohodě. Dobrou noc, kámo. Čas pro dítě spát, zapnout noční světlo, zapálit malý oheň a nemohu nechat místnost úplně temnou. Já si myslím, že malý ohýnek, aby se nebál, ne? Aspoň ty klauny hezky uvidí, kámo. Yes. Počkej, cože? Já myslím, že ten... Okay, dobře, to jsem popravdě nečekal. Já jsem čekal, že třeba schoří nebo tak něco, ale jo, asi jsem od té hry čekal. Jo, ty hry jsou prostě nepředvídatelné. Měli bychom vyměnit plínu. Moc drahý. Použít plínovýho džinyho, anebo použít znovu použitelnou plínu. Ha. Moc drahý, kámo, máme $100, kdo bude platit nájem? Co brečíš? Já jsem ho rozbil. Doslova, já jsem nepřežil ani první rok života. OK, vy za vydělaný prachy můžete kupovat jakoby nějaký nový věci, ale nevím, jak přesně to funguje, jako to dostane na furt, kámo? Nic nedostaneš, parchante malej. Mě zajímá, jak se můžeme dostat do co největšího věku, aniž by měl prostě co nejmenší štěstí, nebo aby měl co nejmenší štěstí, nebo byl co nejméně zdravý. Dobře, dobře, dáme mu kolíbku, dáme mu, kámo, klícku, yes. Dobrý, hej, to je až moc zdravý. Já jsem si, že ty klauni byly krásný, popravdě, jako, jestli se budete ptát čistě na můj vkus, tak klauni jsou super. Noční světlo, anebo nechat místo úplně temnou. Jako, kámo, prospánek je tma zdravá, že jo? Cože? Já nevím, jako co chce dělat jinýho, jako děti moc nespějí, to je pravda, dobře. Ty plíny se mu evidentně nelíbily, tak kámo, co je ten diaper genie? Jak to funguje, kámo? Oh shit, já nemám genieho a já ho použiju na to, abych vyměnil plínu dítěti. Já bych ho použil na to, abych dítě neměl, jako na rovinu. Teda, cože? Chtěl jsem říct, jsem skvělý rodič, miluji děti. Jak bych měl pojmenovat svoje dítě? Po mý oblíbený barvě, po mý oblíbený sušence, nebo po mý oblíbený značce oblečení? Ty vole, to by se to děcko mohlo jmenovat Kappa. Jméno třeba Black je až moc hezký, si myslím. Tomu nedarujem. Kamo Gucci nebo Vuitton. Já nevím, jestli mám oblíbenou značku oblečení, popravdě. No Life, kámo. Kdyby se jmenoval No Life, tak to by bylo super. Dáme sušenku. Počkej, co? Ale... Počkej, ale zdraví má dobrý, evidentně. Tak super. Mamka chce jít ven, zavolat chůvu, zůstat s tátou nebo nechat samotnýho. Já si myslím, že už je docela velký, já si myslím, že by se měl naučit žít sám, kámo. Ne, cože? Ale... Dobře, fajn, zůstane s tátou. Budíš, kámo, budíš, vyhrál tenhle souboj, ale prohraješ tuhle válku. Tak jo, už nám je jeden rok, dámy a pánové. Já si myslím, že by byl skvělý rodič. Jestli jsem dostal děcko do jednoho roku, tak na tom nejsem špatně. Vyber si narozeninový darek, kámo, čím obyčejnější, tím lepší, abych mu nedal nic vůbec. Teď ani nechápe koncept narozenin. Tady máš creepy medvěda, kámo. To je jaký Elmo, ne? Nebo tak něco. Mimochodem, tohle je naše místnost, tam to můžeme zařizovat. OK, tohle není zase tak debilní, to mě vůbec nezajímá. Dobře, děcko brečí, klasický děcko. Můžeme mu dát mlíčko, hořčice nebo kečup. Ty co dát dítěti, hořčice nebo kečup? Kámo, já si myslím, že ho musíme učit dobrým věcem. Já fakt doufám, že je to kremžská francouzská hořčice, super nejlepší. Let's go, kámo. A dítě je šťastný? Vždyť miluje hořčici, vstadím se, že je to Francouz. Dobře, no tak moc časný není. Naučit děťátko nové slovo. Moje, ne, ahoj. Moje! Počkej, co? Vždyť ale nechápe významy slov. Dobře, naučíme ho ne. Cože? Ale můžu vůbec učit nějaký slovíčka? OK, naučíme ho ahoj. Já se chci jenom dostat dál, kam mě zajímá, co tady ještě jako, co můžeme provést. Ale co je blbý, že tady prostě nejsou absurdní scénáře. Já jsem trochu doufal, že to bude jako 100 years, jenom mám takový obavy, že tohle nic nepřekoná, jo. Prostě tady jenom jediný rozdíl je, že to děcko brečí, jo. To je strašná nuda. Já chci, aby se mu dělali fakt hrozný věci. Děcko brečí, co se špatně, dát mu prachy, naplácat mu, nebo čeknout plímku. A to tam prostě.
Nemám prachy a nebreč, kámo. Yes, rozumný. Učí se chodit, jak mi pomůžeš. Budu ho ignorovat, budu ho podporovat, nebo ho přehodím. Yes, prostě nebudu všímat, kámo, jestli dělá svůj biznis. Rozbitý. Že se vám dítě může rozpít, jak kdyby to byl prostě počítač. O, můj bože, co se ti stalo, kámo, opláchnout do hladicí, nebo ho... Je mě utřít. Prosím, ať tam je animace toho. Yes. Nice. Počkej, co? Teď je úplně perfektně čistý. Tohle hra je fakt blbá. Ok, prostě ho utřem. Počkej, cože? Ona... No, protože to je nějaká sakura trošku tohle, jako... Tady vidím nějakou těžkou magii. Dítě potřebuje nový oblečení. Nechat do špinavýho. Keep dirty. Yes. V topu, kámo, doufám, že takhle zůstane celou hru. Tahle hra je prostě až moc lineární, jo, jako, nevím, nemá to ten dobrý aspekt debilnosti, fakt mi to tam chybí. Koukej, mami, tancuju, přestaň! Tancování je zlý, skončí špatně, jako já, utyče. Cože? Pojďme na tripa, pojďme na výlet, do obchoďáku, do zoo, do kasína, kámo, let's go. Come on, já jsem doufal, že půjdem do kasína. Ok, tenhle hra, dávám tomu jednu hvězdičku. Tak jdem do obchoďáku, kámo, no, dobře. Vážně. Z toho, že jdem do obchoďáku, mu chci pro mozek. Děcko se vsteká, co uděláš, když se nevsteká, teď úplně klidně setí. Budu na ně křičet. To je vždycky dobrý. Vždycky dobrý, pokud máte dítě, musíte na ně křičet, jo. Jinak nepochopí, kdo je alfa samec. Veselé narozeniny, dáme mu dobrutky, kámo. Dáme mu dobrutky. Potřebuje dobrutky. By přibral bombonky. Hraje si v odpadcích. Moje dítě je fakt divný, kámo, ale to asi dělají všichni děti, já nevím. O můj bože, ok. Jesus Christ. Cože to dělá? O, dobrý make-up, kámo. Z toho bude nový James Charles. Koukej, mami, jsem rapper. Praise. Let's go, kámo. Novej 6ix9ine. Počkej. Bra. Ok, dávám mu vězeňský účes. Kámo, nevím, tohle není... Oh, to je hodně dobrý účes, kámo. Já bych to nespravoval. Mimochodem, proč mu to jako nespraví, takže ho oholí úplně myslím, že tohle člověk by neměl být rodič, jako, jestli do toho můžu kecat. A vymluvím tuhle tu krásnou, what the f... tahle hra je debilní, ale otravným způsobem. Vždycky si myslí, že lednička je máma a není, jakože upřímně. Oblíknout ledničku jako sebe, let's go. Já si chci vidět ledničko, počím jako, to je nuda. Děcko potřebuje hudbu na usnutí, co mu zahraješ? Gangsta rap, kámo. Let's go. Nice, ten se mu líbí. Dítě si hraje s tvýma klíčkama od auta, půjdu pěšky. Kámo, tak musí se naučit řídit, že jo? Co se v mladí naučíš? Kdyby mělo děcko odpočívat? Když jsou unavený, ne? Počkej, co? Jakým způsobem to dává smysl? Nesedí mu oblečení, prostě zůstaň v plíně, kámo. Co s tím máš za problém? Kam pojedeme na dovolenou? 9hodinová cesta letadla. Mně se strašně líbí, že to tady je napsané jako cíl té cesty, jo. My prostě nikam neletíme, my jenom 9 hodin poletíme letadlem. To pak rovnou zpátky. Ať se naučí lítat, kámo, já si myslím, že to potřebuje. No a cože mu z toho umírá mozek? Nepotřebuje do života. Když bude rapper, Kamo, já jsem mu dal, ty dítě mi dalo pusinky, já jsem mu dal pusinky zpátky a mu to ubralo zdraví. To mám AIDS? Nebo co je špatně? AIDS se nepřenáší pusinkama vedry, co je s tebou špatně? Nebo jo? Aha, ne, nemůže, jenom přes krev, moje chyba. Jdeme na cestu, nepotřebujeme pásy, let's go! A chci plodítě už zase. Dítě se zvětšuje, jaký oblečení mu koupíš, to mi tady píše každou chvíli. Já ho pořád nechám v plínách, kámo. Já jsem ho mohl zabalit do deky. Já ho nechám v plínách až do 19. Jaký děcka dáš na to dítě? Kolečkový, vysoký podpatky nebo sneakersky? Teda i když bych z něj rád udělal sneakerheada, tak si myslím, že podpatky jsou úplně v topu. Yes. Počkej, já neuvidím ty podpatky. Tato hra je scam, kámo. Já jsem na 80 korun za to, abych neměl reklamy. Chce své prachy zpátky. Dítě se hraje s ložem. Vyrazíme mu ho z ruky. Opět musím dokázat do alfa samec, OK? Dítě má kamaráda. Žádný kamarádi nejsou povolený. Budeš kompletní izolaci, kamaráde. Dítě se chce naučit sebeobranu. Tvole, zmlátíme ho. To je nejlepší druh sebeobrany. Musíme ho učit praxi, OK? Prostě nemůžete mu to říkat v teorii, musí 4 nic nechápat. Když ho zmlátíme, tak pochopí, že se musí bránit. To je hrozný. To je fakt up. Co mu koupím, jak narozkám zlatý řetěz, kámo?
Dítě brečí v obchodě jako, co uděláš? Zavolám policii. Že zavoláte policii na svoje vlastní dítě, protože brečí. On má v oblečení. Já jsem ho chtěl nechat až do dospělosti jenom v plínách. Tak to je úplnej skem. Je Santa reálnej? Nic není reálný, kamaráde. Nic není reálný. Musíš se to začít učit od dětství. Celý tenhle ten svět je simulace a iluze. Pokud si myslíš, že něco je reálný, tak seš kompletně na omylu. Co je reálný? Máš nějaký důkaz o tom, že je cokoliv reálný? Každopádně podívej se na zombie apokalypsu, kámo. Nedokáže si zavázat boty, prostě mu koupíme Crocsy, lol. Dítě se udělalo kamaráda ve škole. Žádný kamarádi, co jsem říkal? V izolaci budeš, ty parchan... Man, je šikanovaný ve školce. Naučíme karate, kámo. Let's go. Zajímá se, můžeme moc rozmazlit, jako jestli něco takového jde. Myslí si, že jsou jeho narozeniny. Tak nemůže, nejsou. A to je debil. Kolik je 5 plus 5? 0. 0, bráško. Dítě začíná mlátit hlavou o zeď. Budeme sledovat a tleskat. Ne! Přestaň umírat! No, dáme a pánové, nic. Já asi tady to video ukončím, protože tohle ten prostě to je takový moc seriózní a nudný a mech. Ale to video stejně vydám. Nevím, příště zkusíme něco bizarnějšího, projdu si víc hry, tohle jsem hledal docela narychlo. Kdybyste měli tipy na nějaký absolutně bizarní, úplně pitomý hry, tak můžete napsat do komentářů. Já o tom budu všechno. Zatím čus. Hej, stop. Video skončilo. Ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože. To jsou borci. Respekt.